Byli dva a oba se rvali o jednu. Nechoď mi za ní. Lio, půjdu, jo. Já se tě nebojím, hopky skopky, hop. Pojď sem. Dej si odchod, ty baleťáko jeden, moje je mína. Běž, ty jeden otrapo. Ty máš svaly, já mám čáry, pum, tarata na záda. Tak už to vzdej, mína je moje. No ale já nevím, já ji mám taky rád. Tak navždy dobrý, jo? Pojď, počkáme na naše UFO letadlo. Ty jo, kde je ta loď? Kde nám je? Jen aby nepřiletěl netopír a nesežral nás. No a Mína? Míno. Podívejme se, jak to bylo v tom kočičím světě dál. Ty jsi fešák. Ještě si upravím kožíšek. Mě tady nechali samotného. Oni se mi snad ztratili. Půjdu je hledat. Tichám, člověk, ne vlastně kočičinu. Lucanku, pojď si se mnou hrát. Dej mi pusu. Ale prosím tě, teď se připravuje start, tak neotravuj. A jaký start? UFO je tady a doufejme, že velitel už si je postaví pěkně do latě. Moje mužstva, příprava na start. Budeme odlítat. 3, 2, 1, odlet. Pane, a kam máme dát ten kábel? Co tady trčí? A tady taky co si válí? A co to tu čouhá? To asi není k jídlu. Ty zase chceš pusu? Já ti pusu nedám. Kočky odletěly a nám psům začíná život. Hof, hof, hof.